Středisko rané péče Sluníčko připravilo pro veřejnost na 9. listopadu den otevřených dveří. Příchozí měli možnost nahlédnout do zázemí terénní služby, která podporuje rodiny s dětmi s postižením do 7 let. Na nové adrese sídlí středisko rané péče Sluníčko teprve nedlouho. V těchto prostorách jsme od června 2017, takže relativně krátká doba. Ještě to nemáme všechno úplně doladěné a udělané tak, aby to bylo úplně do detailu připravené, ale je nám tady moc hezky a jsou to prostory, které jsou přístupné pro naše klienty, takže mají tady i naše rodiny možnost sem přijít, využít tady ambulantní formu služby. Máme tady prostory na setkávání, na přednášky, takže ty prostory jsou prýma a jsme rádi, že to takhle dopadlo. Veřejnost měla jedinečnou příležitost podívat se do neviditelného prostoru, kde poradkyně s postiženými dětmi i jejich rodinami pracují. Taková temná místnost, kde se v zatemnění pracuje se světelným panelem, což tohleto zařízení, a je to určeno pro děti s nějakým zrakovým postižením. A podle toho, jaké to je postižení a podle věku toho dítěte, tak se potom volí prostě ta práce a rozvíjení, jo, to s tím děťátkem. Malinký děti se učí tam vnímat hračky, sahat na ty hračky, poznávat je, poznávat obrázky, stavět komínek z kostiček, a starší děti na tom kreslí, skládají puclíky. Velmi vlídné prostředí a poskytnutá odborná pomoc je pro rodiny s postiženými dětmi velmi vítanou službou. Služeb střediska rané péče Sluníčko využívají rodiny s postiženými dětmi z celého Královéhradeckého kraje.